poprosila bych Elišku Kodyšovou, ředitelka Aperia, organizace na podporující rodičovství zdravé, a aby nám vlastně přiblížila to, co oni jako odborníci na solo rodičovství mimo jiné vědí o tom, co se dělo v letech 2021, což naváže krásně na asi výzkumy tady na nadace Sirius. Dobrý den všem. Já jsem moc ráda, že tady mohu mluvit o tom, co jsme vlastně trochu shodou okolností dokázali zjistit o téhle skupině. Já tady nasdílím svoji prezentaci, jenom poprosím o zprávu, jestli všechno v pořádku, jestli to vidíte. Ano, super. Perfektní. Tak jo. My jsme nejdřív asi jenom pár slov pro ty, kdo Aperio neznají. My jsme organizace, která funguje už 20 roků a my jsme vlastně začali se angažovat v oblasti porodnictví, toho, jak přicházejí děti na svět, a postupně jsme vlastně prošli těmi jednotlivými tématy, které rodiče řeší v tom raném i pozdějším období rodičovství. To znamená, že poskytujeme poradenství právní i psychologické, které se týká vlastně většiny věcí, které rodiče řeší, ať už trhu práce, vztahu s druhým rodičem ve chvíli, kdy se rozcházejí. Máme kurzy pro nastávající rodiče, ale i pro solo rodiče a nově i pro rodiče, kteří se vlastně rozcházejí, kteří procházejí tím rozchodem. A právě to z toho důvodu, abychom předešli eskalaci konfliktu a tedy i vážným potížím, které souvisí se solo rodičovstvím. A právě o solo rodičovství budu teď mluvit. My jsme nám vlastně v roce 2019 shodou okolností začal projekt Sama ale silná, jehož jednou z aktivit bylo právě zmapování situace solo matek na trhu práce a výzev, kterým právě čelí. A ke spolupráci jsme přizvali docentku Radku Dudovou, která také působí jako vyučující na Filozofické fakultě a jako výzkumnice ve Sociologickém ústavu. A ta nám vlastně nejprve zpracovala kvantitativní analýzu podle dat EU-SILC z roku 2018 a následně právě jsme chtěli jít trošku více do hloubky, zmapovat konkrétně ty faktory, které způsobují znevýhodnění solo matek na trhu práce. A ve chvíli, kdy začaly probíhat ty fokusní skupiny, které měly právě tvořit gro té kvalitativní analýzy, tak začal lockdown. A to znamená, že my jsme vlastně těsně stihli dvě ty fokusní skupiny. Jedna proběhla právě na konci toho lockdownu. A protože Radku to téma hodně zajímalo právě v souvislosti s koronavirem a s opatřeními, které byly zavedeny, tak jsme se s ní domluvili, že provede pak ještě další následné fáze té kvalitativní analýzy. A to znamená, že jsme vlastně vydali ještě analýzu, která mapovala situaci v létě 2020 a pak ještě v pozdní zimě už v roce 2021. A tam tedy neběžely fokusní skupiny, tam právě probíhaly už jenom telefonické nebo online rozhovory s těmi účastnicemi z těch fokusních skupin. My jsme vlastně na základě té analýzy těch dat EU-SILC si potvrdili to, co jsme už vlastně věděli, a to je to, že solo matky jsou materiálně a finančně oproti ženám, které vychovávají děti s partnerem, významně znevýhodněné. Tady vidíte dva grafy, které ukazují, jaké procento solo matek versus matek s partnerem si právě nemůže dovolit takové běžné věci, denní potřeby nebo relativně běžné věci, jako scházet se s přáteli, kupovat si pravidelně nové oblečení anebo boty, a také jak si mohou dovolit dát nějakou neočekávanou částku peněz. V tom výzkumu EU-SILC se ptají na částku 10 700 korun a vidíte, že vlastně už v tom roce 2018 bylo víc než 50% solo matek, pro které bylo problematické tuto částku najít. A přitom se nejedná o nějaký velký obnos. To je něco, co ve chvíli, kdy se vám třeba rozbije pračka, případně ve chvíli, kdy vlastně nastala nutnost pořídit dětem
nějaké vybavení pro online výuku, tak tomu vlastně čelila většina z nich. My jsme se v té studii zaměřili i také na to, jak udávají nebo jak často udávají nebo jak se cítí solo matky ve srovnání s matkami s partnerem. A tady vlastně vidíte, že zatímco matky s partnerem udávají ty různé negativní pocity, jako pocit nervozity, únavy, deprese, usamělosti, relativně málo často u solo matek jsou to pocity, které se vyskytují poměrně často u jedné pětiny až jedné čtvrtiny z nich, což je velký rozdíl. Radka také udělala klastrovou analýzu solo matek. Opět mluvíme tady o datech z toho roku 2018 a v podstatě podle typu pracovního uplatnění, příjmu i toho, zda žijí v čistých anebo takzvaných kombinovaných neúplných rodinách, to znamená, pokud je v té rodině neúplné ještě někdo další dospělý, který ale není druhý rodič toho dítěte, tak se jí podařilo vlastně vytvořit takových pět skupin, nebo popsat takových pět skupin. A z toho vidíme, že ženy, které jsou vyloučené, kterých je 25%, a pracující chudé mají pracovní příjmy roční ani ne 250 tisíc korun. Ani ne 200 tisíc korun a pak k tomu ještě navíc sociální příjmy, které tvoří nějakou malou část právě u těch pracujících chudých. Pak tam máme největší skupinu zvládajících, které jsou na tom o něco lépe, ale rozhodně nijak skvěle. A pak velmi malou skupinu zvýhodněných žen, což jsou zpravidla ženy, které mají starší děti, které mají i profese, na kterých se dají ty vyšší příjmy očekávat. A tedy nemají takové potíže sloučit práci s rodinou. Tak je tady jeden takový zvláštní klastr vyživovaných, které mají poměrně vysoké sociální příjmy. Jsou to zpravidla ženy, nejčastější jejich výskyt byl právě v Olomouckém kraji, což je zajímavé. A jsou to právě ženy, kde je v rodině ještě nějaký další dospělý. Typicky třeba prarodič nebo někdo další. To znamená, že se jedná zpravidla o ženy, které třeba ještě o někoho dalšího pečují. Pojďme se podívat už na to, jak vlastně ovlivnila pandemie rodiny s dětmi. Já jsem tady použila screenshot z webu společnosti Pack Research, která právě mapovala to, jak se daří různým skupinám respondentů v průběhu pandemie. A tohle je právě výskyt depresivních a úzkostních příznaků v těch jednotlivých fázích pandemie. Pokud znáte ten výzkum, který probíhal, tak asi víte, že Pack Research se ptal poměrně velkých skupin respondentů na to, mimo jiné, jak často zda u sebe pociťují různé depresivní úzkostné příznaky. A podařilo se jim velmi dobře zmapovat, že právě u žen s dětmi do 18 let byl výskyt těchto příznaků násobný oproti těm ostatním skupinám. Tady jsem právě vypíchla období pozdní zemi, kde vlastně probíhala ta druhá fáze sběru našich dat. A už tady vlastně vidíte, že zatímco muži měli zhruba tak kolem 8-13% udávali častější výskyt těchto příznaků, ženy s dětmi do 18 let udávaly až 19% častý výskyt těchto příznaků a ženy bez dětí 13%. A když to vlastně extrapolujeme na situaci solo matek, které už vlastně před pandemií udávaly, že udávaly vyšší výskyt negativních pocitů, jako pocity nejistoty či osamělosti, tak vlastně si můžeme z toho odvodit, že solo matky v průběhu covidu byly právě zasaženy různými negativními
duševními jevy mnohem častěji než zbytek populace. U nás se žádný výzkum, pokud vím, právě na solo matky v tomto ohledu nezaměřoval, aby je srovnával se zbytkem populace. Nicméně ve Velké Británii podobný výzkum proběhl a ten právě potvrdil, že ačkoliv ten pokles toho well-beingu byl u matek s partnerem a matek bez partnera podobný, tak právě proto, že matky bez partnera už měly nižší hladinu well-beingu nebo takové celkové životní duševní pohody, tak se dostaly právě na hodně nízký pocit nebo hodně špatný pocit životní pohody nebo well-beingu. Já bych teď tady shrnula o jaké to vlastně Radka zjistila v těch kvalitativních studiích. Právě v létě 2020 se tady ukazovaly různé dopady podle toho, jaká byla situace těch žen na trhu práce. Zatímco ty ženy, které měly volno práce, to znamená, že čerpaly očer, tak dokázaly tu, dejme tomu, zátěž spojenou s péčí časově lépe skloubit, vnímaly ale silněji právě ohrožení toho své situace na trhu práce, báli se, že o tu práci přijdou, pokud by se mělo právě to očer častěji opakovat. Ženy, které mohly pracovat z domova, měly tedy spíše vyšší kvalifikaci, tak zase byly více ohrožené právě tou dvojí zátěží a vzhledem k tomu, že jsou v domácnosti s těmi dětmi zpravidla sami, tak se oni neměli s tím podělit. Ženy, které pracovaly na DPP nebo DPČ, tak zpočátku vůbec neměly možnost čerpat očer, protože ten zákon o OČR to v té době neumožňoval, až teprve později se to bylo možné. A ty právě uváděly velkou nejistotu příjmů, ty různé brigády se snížily, ukončovaly, bylo obtížné si najít nějakou novou, takže ty zaznamenaly, jejich finanční situace byla relativně nejhorší. A paradoxně, jako nejlépe to zvládaly ženy, které byly v době, kdy ten lockdown začal na tom jaře bez práce. Co vlastně spojovalo všechny ty ženy, bylo, že po těch 2-3 měsících v tom červnu, kdy už se ta situace zlepšovala, tak se dívali na tu situaci zpětně docela pozitivně. Říkali, že vlastně to bylo k něčemu dobré, že aspoň si zase užili děti trochu jinak než předtím, když vlastně děti chodily pořád do školy a ony do práce. I když řada z nich uváděla, že právě nevyhovující bytové podmínky a byly pro ně náročné, jakož nutnost právě pořídit dětem nějaké počítačové vybavení, které bylo spojené s tou distanční výukou. To zejména ve chvíli, kdy právě měly nízké příjmy, tak v tom vnímali, že jejich děti jsou znevýhodněné. Pojďme se podívat, co přinesla ta poslední fáze sběru dat, když jsme se vlastně ptali respondentek v tom období ledna až února, jak celou situaci vidí. Jestli si pamatujete to období, tak to bylo období velké nejistoty, potom prosincovém uvolnění se zase všechno zavřelo a ty ženy skutečně v tom lednu únoru už vlastně neuváděly žádná pozitiva té situace. Některé vlastně říkaly, že se museli třeba uchýlit k tomu, aby začaly třeba brát prášky na spaní. Vnímali velkou potřebu nějaké psychologické podpory a zároveň viděli, že je jí velký nedostatek, že když měli zájem o nějakou bezplatnou službu, tak často trvalo dlouho, než se dostali k tomu, aby ji mohli využít. Tak u nich vlastně stoupala nejistota, zejména z té vlastní socioekonomické situace. A bylo právě vidět, jak se ta zátěž celková vlastně prohlubovala a chronizovala a jak to pro ně bylo velmi těžké unést. Tam některé udávaly obavy z toho, že už jim zaměstnavatelé nechtějí vycházet vstříc, když potřebují si vzít očer nebo nějak slaďovat právě práci s péčí. Často také uváděly obavu z toho, jak se promítne ta rok trvající online výuka na budoucnost jejich dětí. A co bylo také velmi časté, bylo, že eskaloval konflikt s otcem dítěte, kdy v době různých lockdownů a karantén se komplikovalo právě předávání dětí tomu druhému rodiči. A někdy
někde prostě byl jeden z těch rodičů úzkostnější, bál se dát dítě nebo vzít si dítě, aby se nenakazil, anebo naopak předat dítě, aby se nenakazilo ono, aby se pak třeba nenakazil prarodič, který žije v té rodině. Vytvářelo to spoustu velmi náročných situací pro rodiny, pro které už tak je komunikace velmi náročná. Já tady ještě uvedu, vám promítnu některé citáty, které jsem vyněla z té kvalitativní studie. Potom v té prezentaci najdete, kterou budete mít určitě k dispozici, najdete i odkaz na webovou stránku, kde jsou všechny ty studie k dispozici. Jak vidíte, tak se tady opakují právě výroky o tom, jak je celá ta situace pro ně náročná, jak se tam střídá vlastně pocity bezmoci, s pocity hněvu na celou tu situaci, obavy z finanční zátěže, a to i vlastně u žen, které práci měly, ale třeba obávali se, že jejich sektor služeb nebo nevím, třeba pořádání nějakých akcí u této respondentky bude poznamenaný a že tam dojde k propouštění nebo ke snižování úvazků. A právě tyto ženy si vlastně nemůžou dovolit, vzhledem k tomu, že nemají žádné finanční rezervy, tak si nemůžou dovolit to riziko toho, že tu práci změní nebo že to zkusí v nějakém jiném sektoru. To je pro ně vlastně ve chvíli, kdy nemají žádné rezervy, prakticky nemyslitelné. Velký stres také zažívaly třeba ženy, které pracovaly ve zdravotnictví a přitom vlastně vychovávaly děti sami. To je vlastně něco, o čem se hodně mluvilo, to jak ulevit sestrám, aby mohly pečovat, ale to, že o vlastně pacienty, ale to, že vlastně ty sestry mají svou rodinu a ve chvíli, kdy potřebují třeba zvládat distanční výuku a není tam někdo, kdo by jim s tím pomohl, tak to je situace, kterou si vlastně nikdo z nás nemohl představit. A jak už jsme slyšeli na začátku této konference, právě u Solo Matek opravdu platí, že se ukázalo, že během tohoto více jak rok trvajícího období, že právě situace solo matek je velmi riziková a jsou tady mnohé nedostatky v tom, jak k ním přistupujeme. My právě na příští rok, na únor, chystáme konferenci, kde právě se chceme zabývat tím tématem práce, péče a solo matek a toho, jak vlastně vůbec k péči přistupujeme. A myslím, že to je právě téma, které koronakrize velmi nasvítila a jsem velmi ráda, že se tomu tady můžeme věnovat i na tomto setkání. Takže za mě všechno a předávám slovo Miriam. Já děkuji Elišce Kodyšové. Bylo to neveselé, ale pravdivé, to, co tady zaznělo.